Dobrý den, v pravidelném čase na vaší regionální televizi sledujete Okřížský magazín. Pořad, který mapuje dění v Okřížkách a přináší novinky a zajímavosti z městyse. Okřížský magazín vysíláme pravidelně ve čtvrtek v 17 hodin a 30 minut. Připraveny jsou pro vás dnes 4 reportáže. Tak se společně pojďme podívat na tu první. 7 z Okříšek vyrazili na svou cestu do Itálie. Nejeli autem, autobusem ani vlakem. Pro svůj výlet zvolili trochu netradiční dopravní prostředek, a to rotoped. Vzniklo to tak, že jsme navázali na cestu pana starosty s kolegy, kteří jeli do Itálie. My jsme vlastně jeli tu samou trasu na rotopedu s nimi, akorát jsme vyjeli o 14 dnů dřív. Na místo jsme dorazili, dá se říct, stejně. A pak jsme pokračovali přes Itálii, objeli jsme Sicílii a podél chorvatského pobřeží jsme se vraceli zpátky. Klienti domů s pečovatelskou službou se svými výlety baví. Já jezdím tady k Okřížkům k moři. Já to nepřečtu, takže nevím, jestli jedu do Třebíče nebo do Krahulova, ale tak těch 20 minut denně šlapu. Mě to udržuje v kondici. Nejen, že udělají něco prospěšného pro své zdraví, ale doví se i spousty nových informací. O místech, která navštívili, mají i besedy. Jízdou do Itálie však jejich výlety neskončily. Nyní zvolili novou trasu. Teď máme nový cíl, vyjeli jsme vlastně z Okříšek a objíždíme celou republiku. Teď jsme zhruba tady v těchto místech a máme na to zhruba 900 kilometrů. Mezi nejlepší obce v třídění odpadu patří Okříšky. Na valné hromadě svazku obcí pro komunální služby vyhlašovali nejlepší obce v odpadovém hospodářství. V soutěži se hodnotí množství směsného komunálního odpadu svezeného v roce 2022 z popelnic, přepočtené na jednoho obyvatele. To znamená, čím méně odpadu v popelnicích skončí, tím lepší hodnocení obec získává. My jsme součástí svazku obcí pro komunální služby, což je vlastně celý náš okres a některé další obce, a každý rok dělá soutěž, kdy vyhodnocuje vlastně nejmenší množství směsného komunálního odpadu. To je ten, který není vytříděný, který zůstane v popelnicích. A my jsme obhájili loňský druhý místo. Proti Loňsku ze 139 kg na obyvatele jsme se dostali na 129 a dohnali jsme Kralice, který to měli loni. Já myslím, že oni to taky o 10 kg snížili, takže jsme pořád druzí. Nicméně furt je to krásný, protože hlavně třeba i z hlediska cen je to dobré, protože zákon nám ukládá každý rok snižovat tohleto množství o 10 kilo. A letos bychom měli mít 180, aby jsme měli slevu na skládce, takže jsme hluboko pod tím a máme ještě náskok na několik dalších let. Nicméně nechcem usnout na vavřínech, protože ty odpady samozřejmě jsou problém a budou problémy do budoucna. Tady se snažíme hledat cesty, jak ty občany ještě více zapojit do toho systému a vlastně samozřejmě snažit se ten systém zjednodušit. Pro zajímavost, nejhorší výsledek v rámci všech členů svazku má nejmenovaná obec, která vykazuje asi 314 kg směsného komunálního odpadu na obyvatele. Stále sledujete Okřížský magazín. Archiv všech dílů po jednotlivých měsících můžete najít také na našem YouTube kanále i Vysočina. Jednotlivé reportáže pak vysíláme i v našich zprávách. Před námi je další reportáž. Základní škola v Okříškách otevřela své brány. V pátek 25. března navštívila školu skupina pozvaných hostů. V sobotu pak měla možnost prohlédnout si nové učebny široká veřejnost, a co bylo k vidění? Naše škola je poměrně dobře vybavená, ale pořád je na čem pracovat, takže jsme se rozhodli se zřizovatelem, že vybudujeme nové učebny. Jednak jsme se nasměřovali vzhledem ke školnímu vzdělávacímu programu také na digitální výuku a polytechnickou. V té polytechnické naše škola docela dlouhodobě na tom pracuje, na tom polytechnickém tématu. A my jsme k tomu teď připojili ještě ty digitální technologie. Takže jsme vybudovali dvě polytechnické nebo digitální polytechnické učebny pro první i druhý stupeň. A k tomu se snažíme rozvíjet ještě zájmové vzdělávání, takže jsme budovali novou učebnu školní družiny a novou učebnu školního klubu. Hlavní předností školy je příjemné prostředí, skvělý přístup k dětem a především moderní přístup ke vzdělávání. Za zmínku stojí nejen nové krásné školní družiny, ale i polytechnické učebny.
To je digitálně polytechnická učebna, má dvě části. Tato půlka je spíše zaměřená jako na výtvarnou výchovu a na tvorbu a v druhé části máme robotické stavebnice, kde se vlastně žáci od 4. až do 9. třídy můžou setkat s různými druhy stavebnic, od základních robotů, kteří se programují ručně, až po roboty, kteří se programují vlastně v počítači s přesností 1 mm. Dále tady máme možnost pro děti rozšířené virtuální reality. Ovšem nejkrásnější a sebelépe vybavené třídy by nestačily, kdyby v nich neučili lidé zapálení pro věc. Mezi další plánované záměry v základní škole je nyní rekonstrukce prvního stupně. Zastupitelé městy se Okříšek dali zelenou rozšíření sběrného dvora. Stalo se tak na březnovém zasedání zastupitelstva. Vedení radnice to považuje za jednu ze svých priorit. Rozšíření přitom bylo velkým tématem. Neshodlo se na ně minulé a donedávna ani současné vedení. Problém byl, že jsme neměli úplně pozemky. Náš kolega radní pan Lukeš nám nabídl změnit tady část toho areálu, tu nižší budovy, že bychom to změnili za jiné pozemky, které zase byly zajímavé pro něj na druhé straně. A vlastně bychom tam ten dvor mohli rozšířit. Bohužel teda v zastupitelstvu jsme se s tím trošku zabývali dále, než jsme očekávali. Nakonec nám to trvalo roka půl a tři jednání, než jsme nakonec našli shodu teda na tom, takže teď na poslední zastupitelstvu jsme to schválili a v podstatě ten dvůr rozšíříme jednak dozadu, tam jsou naše pozemky a jednak teda až se vyřídí ta směna, ta smlouva a geotické zaměření, tak tady to se zbourá a bude se to moc rozšiřovat. SKT vlastně bude investorem ty akce, ne obec, oni na to mají, nebo získají, doufejme, dotaci z operačního programu životního prostředí. Jak by měl sběrný dvůr po rozšíření vypadat? Jak se rozšíří a prodlouží, tak tady vlastně bude ve tvaru U, kde bude průjezdná cesta, vedle toho bude se moct sjet s tím autem k jednotlivým kontejnerům, čili sjedete, zastavíte, vyložíte a nebudete překážet dalším. Čili ta efektivita toho dvora se zlepší, nebo i ta přívětivost pro občana. Navíc nám to umožní třeba do budoucna dát váhu na vjezdu, na výjezdu, třeba kvůli stavebnímu odpadu, který se vlastně platí ve větším množství samostatně a tak dál. Takže zase se zvýší ten komfort pro lidi a doufejme, že se nebude stávat to, co jste třeba viděli tam, že někdo přesto nechá ten odpad před sběrným dvorem, místo aby ho sem dovezl v otevřené dny. Rozšíření sběrného dvora bude dalším důležitým krokem ve zlepšování odpadového hospodářství městyse a přinese zároveň vyšší uživatelský komfort občanům. Okříšky na Třebícku se konečně dočkají. Dlouho plánovaný obchvat dostal po mnoha letech jednání zelenou. Musím říct, že vlastně první myšlenka na obchvat byla už v územním plánu z roku 49. Musím říct, že ti naši předci asi museli být hodně velký vizionáři, protože v té době zřejmě ta doprava až nějaká velká nebyla. Přesto už tedy uvažovali o obchvatu. Bohužel potom asi po únoru 48 už asi zase ta vizie už takový nebyly, takže další, který máme územní plány z roku ze 60. let, 70. tak tam už se nepočítalo s obchvatem, ale v podstatě jenom když jsme tady u ty hlavní křižovatky, tak se uvažovalo, že by se tady udělala taková přeložka přímo jenom toho nejužšího centra, ale furt by zůstala většina dopravy zastavěné části. To jsme měli v podstatě až do roku 2000 v územním plánu a potom jsme začali řešit nějakou změnu. Obchvaty se staví především kvůli vyvedení tranzitní dopravy z měst. Využití pro místní dopravu je pouze sekundárním prvkem. Obchvat, potom my toužíme už dlouhá léta. Samozřejmě ten důvod je hlavně ten, že doprava se všeobecně zintenzivnila v posledních letech a my tady máme vlastně jednu firmu velkou u nás, Frankiše, a další dvě firmy velký, Huchtamaki a Mannhummel, v sousedních obcích. A samozřejmě dneska všechno jde kamionama, takže ta zátěž tou dopravou, hlavně kamionovou, je hodně velká. Jednání a hledání řešení trvalo dlouho, ale už nyní Kraj Vysočina, který je investorem, začal s vykupováním potřebných pozemků. Jsme začali s krajem Vysočina řešit možnost obchvatu a vlastně i přeložky do průmyslové zóny, takže jsme v roce 2013 jsme tady udělali velkou konferenci, takovou dopravní, kde kraj přišel s řešením nedělat jenom obchvat Okříšek, ale udělat v podstatě přeložku celé té části silnice v délce asi 6,5 km, která by se vyhla Okříškám, Krahulovu a vlastně napojila by se na silnici 1/23. A k tomu přeložka silnice do Přibyslavic, do těch právě průmyslové zóny. Tam jsme se nesetkali úplně se shodou ze strany všech obcí, takže tam byly nějaké docela složité jednání, nakonec se nějaká shodová varianta se shodou našla. Nicméně zase i z hlediska financování a tak dál, tak se ty akce rozdělí na dvě. Takže v současné době máme zprávu z kraje Vysočina, že v letech 25-26 by se mělo obchvat Okříšek realizovat, což je zpráva skvělá.
Ta přeložka do těch Přibyslavic, to je trošku složitější, tam těch variant máme několik a každá někomu vadí nebo něčemu vadí, takže tam budeme jednat dál. Nicméně už to, že ten obchvat by se měl v dohledné době udělat, je samozřejmě pro nás velice dobrá zpráva. Celková délka obchvatu by měla být 6,5 km a dokončen by měla být v roce 2026. Hlavním přínosem nového obchvatu bude zejména zvýšení bezpečnosti pro obyvatele městyse i komfortnější cestování pro řidiče. Takový byl dnešní televizní magazín z Okříšek. Vyčerpali jsme všechna připravená témata. Do dalšího vydání nás můžete sledovat také na sociálních sítích a archiv jednotlivých magazínů najdete i na našem YouTube kanále. Mějte se hezky a děkujeme, že se díváte.